Hola! Halalio! Ahoj kamarádi! Vítám vás u sledování mého seriálu Poznávačka s klaunem Brdíkem. Něco se dozvíte a taky se pobavíte. Tak pozor, právě odlétáme. A kam? Čauky bauky! Tak se zase vidíme a slyšíme. Tady klaun Brdík. No jo, New York, líbilo se vám tam, že? Ale dnes poletíme na jeden veličajzný ostrov. A víte, jak se jmenuje? Jmenuje se Austrálie. Austrálii najdeme na jižní polokouli a je to vlastně název celého kontinentu. Hlavním městem je město Canberra, ale k těm nejvíc známým patří jistě pobřežní město Sydney. Je totiž nejrozlehlejším a nejlidnatějším městem Austrálie. A co tam můžeme vidět? Pokud se tam vydáte lodí, tak vás přivítá například úžasná budova místní opery. No a těch zvířátek, co tu mají, vzpomeneme například koalu a nebo klokana! Já jsem také klokan! Úvodní domorodí obyvatele jsou také moc fajn! V České republice říkají Australanům protinost. A proč? Protože jsou přesně na opačné straně zeměkoule. Tak to už vůbec nechápu. Jak zhodu nohama? Co to je? Dnešní návštěvě je konec a já se loučím. Já se také loučím.